holky, vítejte u videa, ve kterém bych vám ráda představila francouzského ilustrátora a autora jménem Benjamin Lacombe. Pan Lacombe je autorem bezpočtu ilustrací, které doprovází jak jeho vlastní literární tvorbu, tak také tvorbu ostatních autorů. Nyní si společně představíme 2 knihy z dílny tohoto autora. Prvním z nich je kniha Geistesgeschichten aus Japan, což v překladu znamená něco jako duchařské historky z Japonska, a druhou z nich je kniha Malaga die Blinde, což v překladu znamená slepá Malaga. Možná vás zaskočí, proč jsem si obě tyto knihy pořídila v němčině. Je to z toho důvodu, že knihy tohoto autora vychází ve francouzštině a následně primárně v jazycích, jako je španělština, italština či němčina. Pouze pár kousků bylo vydáno v angličtině, ale je velice těžké je sehnat. V češtině dosud nevyšla žádná. Kniha Malaga die Blinde je příběhem slepé provazochodkyně, která je oslavovanou hvězdou slavného cirkusu. Jednoho dne se jí ovšem stane nehoda a ona spadne. Najednou však, jako kdyby se jí její schopnost vidět začala vracet, začne opět vnímat barvy, ale zároveň si také začne vzpomínat na strašlivou nehodu, která stojí za tím, že oslepla. Autorem tohoto zdánlivě jednoduchého příběhu je sám Benjamin Lacombe. Příběh je vyprávěn primárně skrze obrázky, které jsou nejprve černobílé, následně se mění v poloprůhledné stránky, skrze které začínají prosvítat barvy. Autor do tohoto příběhu promítl svou vlastní zkušenost s tím, že v důsledku extrémního stresu na krátkou dobu oslepl. Za knihu Geistesgeschichten aus Japan vděčíme především tomu, že Benjamin Lacombe je již dlouho fanouškem japonské kultury. V této kultuře se totiž snoubí špičková technologie s myšlenkou toho, že příroda je obývaná nejrůznějšími duchy a strašidly. Když tedy narazil na slavnou sbírku japonských duchařských historek od autora jménem Lafcadio Hearn, byl jí fascinován. Nejvíce ho zaujal příběh o chlapci, který kreslil kočky. Vypráví příběh malého chlapce, který byl vyloučen z chrámu, kde se měl stát knězem, protože neustále kreslil. Během poslední noci v chrámu, než ho kněz pošle domů s radou, aby se stal umělcem, je chlapec svědkem strašlivého masakru. Ukryje se a když následně vyleze ze svého úkrytu, nalezne na zemi ležícího obřího krysího démona v kaluži krve. Zjistí, že armáda tvořená kočkami, které během svého pobytu v chrámu nakreslil, démona zabila a tím všechny zachránila. Kromě tohoto příběhu zde však nalezneme spoustu dalších, například ten o požírači snů, či o sněžné ženě, které se japonsky říká Yuki-onna. Čeká tu na nás také hora lidských lebek, nebo duch bez tváře jménem Mujina. I tato kniha je skutečným uměleckým dílem. Kromě obálky doplněné látkovou vazbou pokrytou krásnými lesklými ornamenty, zde také nalezneme poloprůhledné stránky dotvářející jednotlivé ilustrace. Na konci knihy nalezneme také několik zdařilých hádanek a rebusů spojených s japonskými yokai neboli démony. V samotném závěru knihy je nám poté představen ilustrátor Benjamin Lacombe spolu s autorem textu Lafcadiem Hearnem, který na rozdíl od svých příběhů není již více než 100 let naživu. A nyní mi nezbývá, než vám poděkovat za vaši pozornost. Doufám, že se vám obě knihy líbily a že třeba již brzy budou zdobit také vaše poličky.